Tak já myslím, že pojedeme na Ostrouž. Co? My už jsme. Jo. Dobrý večer. Dobrý večer. Nedáme to dolů celý? Co myslíte, kuci? Ať to schodí všechno. No, tak to zas nejsem navrostý bázen a... Dobře, a jak se domluvíme na textu? Co bychom tak mohli? Musím přiznat, že s panem Cyrilou teď vyrábíme takové hezké placky a jsem si chtěl připnout. To neberte vážně, to je tady pro domácí potřebu. To je o ničem. Ne, pojďme do toho trošku na ostro dneska. Já bych naťuknul nějaký svinstvo možná na začátek, potom se podíval na ten barák ve Švýcarsku. To už lidi znají. Ale nerozvíjejme to teď, no, to je dva roky stará historka. To se bude líbit. Ne, prosím, radši to neříkejte. Tak to řekne Luděk, bože, no. Co? O to teď nejde, jestli on nám to řekne, nebo neřekne, to není teď podstatné. No dobře, no. Ale s tou jitrnicí to řekneme. Jo, domluveno. Že to je to jediné, co máme. Já myslím, že to je banální celkem, že pan předseda vlády tam má jitrnici. Jo. A to jste viděl na vlastní oči? Bohužel ano. A to nevíte, jestli máte omdlít nebo zvracet. Já tam nosím taky jitrnici. Tu teďko docela letí. Já ji nosím taky. I do plavek. No. Nechcete taky? Máme ještě já bych to nikdy v životě, kdy mě mučili, něco takového prostě neudělal. Já to zase skovám. Přeci se nebudem hádat o nějakou pitomou jitrnici, ne, tady. Tak zaprvé, my jsme se o žádnou jitrnici nepohádali a dobře víte, že to je vtípek, který se... To děláte vždycky takový cirkus v televizi. To jsem dělal vždycky, dělám to i dnes, budu to dělat do konce svého života. Ale. Navždy, na dosmrti. To je ještě větší blbec, než jsme doufali.